Tak jo, to natáčení se trošku pokazilo, takže uvidíte jenom záběr ze strany, jelikož ten záběr z Insta360 vypadá nějak takhle. Takže byste se celou dobu dívali na moji žlutou zeď. Je mi to líto, ale aspoň tam uvidíte moje první pocity z té klávesnice, takže za to se omlouvám, ale jdeme na video. Takže čau, vítám vás u dnešního rána dneska. Tady máme fakt skvělou novou klávesnici. Není úplně nová na trhu, jo, je prostě jenom pro mě nová, protože normálně jsem používal klasickou klávesnici, která je u notebooku. A koupil jsem si tady od Alpy, můžete ji koupit jenom na Alze, Rapture X-Ray White. Koupil jsem si ji v bílý, protože celý mé studio je tak jako v bílý a podložku mám černou, takže to. A koupil jsem si to v konfiguraci s červenýma spínačema, které jsou prý hodně dobrý na hraní. Tak jo, aby jsme se podívali takhle na celou tu krabici, tak je fakt pěkná, taková minimalistická, s hodně hezkýma ikonkama a jo, je fakt pěkná. Když si tak jako potěžká, tak je fakt těžká, protože má 802 gramů a my jdeme dovnitř. Tak a měla napětí. Vezmu telefon, abyste viděli se mnou ten první feel. Wow. Takže, první, co tu máme, je klasický kablík, docela fakt dlouhý, bílej, kde bych to čekal, nějaký konfigurace a teď se můžu poslechnout ASMR. Tak jo, máme ji tady. Tady máme nějaký ještě návod. Takže jsou tam červený spínače. Vlastně, což jsem říkal. A máme tady už samotnou klávesnici. Je hlasitější. Je vodozlašitější. Ale na feel prostě toho klikání je fakt příjemná. Ale já mám docela blbou reakci teď, protože já jsem ještě nikdy neměl jako klávesnici jako takovou. Já mám hrozně rád ten zvuk. A tady vzadu mám tady ty podpěry. Tady máte Rapture X-Ray. Snad to nemá zabudovat X-Ray. Třeba v Minecraftu bych hledal diamanty. A ok, to je dost zajímavý. Je to, nešoupe se to, jo, fakt když to někam dáte. Jo, asi tak, jdeme to prostě pojít k počítači a uvidíme pocícení. Máme to tu. A to pocícení je úplně hustý. Já mám rád pocícení věci. Já už vlastně tady vzadu mám ledky, protože mi to přišlo docela good, takže to můžu mít takhle. Musím je pustit jako, aby to k té ledka vlastně seklo, ale tohle mi přijde úplně, že hustý. A já jsem se díval na Geekboye, který má video o tomhle, určitě vám doporučuji to video. Je to FN a tady těhle 6 tlačítek, takže takhle růžová. Jo, tak to můžu vrátit. Tady se vypne, wow. Tak to je mega hustý, že vy zmáčete si nějakou klávesu a projede to celým tím, wow. Je tohle taky jako příjemný, je to taková holčičí klávesnice, já vím, je dost zajímavá spojení těle barev, ale co jsem měl dělat, trojku, jo, 4, tohle se mi fakt jako líbí, 5, ok, a takhle, jo, mně se fakt líbilo tohle, že fakt prostě, když třeba hrajete, ale asi nejvíce mi líbí tohle. FN L4 na můj první dojem mi přijde jako fakt super, jo, prostě ty tlačítka jsou příjemný, jo, můžeme se potom dát nějaký sound test, je hodně zajímavý, asi, nevím, jestli to budu mít na těch podložkách, nebo jestli to budu mít bez nich,
ale asi s nima, to je lepší. Ale zatím fakt hodně dobrá klávesnice. Jako, A když jsem vybíral, tak tam byly spoustu, to jako, tam bylo spoustu možností, jako výběru barvy. Tady, to má takový efekt, že to jde nahoru vlastně, že takhle. A tady vlastně to je takový schůdek. Vždycky a je to takový jako, že je to takový jako, jenom jak to říct, prostě jako zvednutý nahoru, ten numpad. Takže uvidíme, no, já jsem vždycky používal prostě jenom takovouhle část klávesnice. Možná u toho jako i zůstanu. Tak jo, a máme tady moje závěrečné ohodnocení. Asi po 2 týdnech s touhle klávesnicí. Ta klávesnice je super, plusy tam jsou hrozně množství barev. Můžete se tam fakt nastavit jako všechno, není na to ten software, což je první mínus. Plus je teda pocícení, funguje krásně. Další plus je, že je to velká klávesnice. Má numpad, jo, což je vlastně tato část. Má to fakt jako dost zajímavý tvar. Teď je tady jedno mínus, který mě dost už dve. A to je, že ta klávesnice je jakoby nahoru. Oni ty tlačítka postupně jak jsou jakoby dál, tak tím jsou výš. A občas se překlesím, že klikám někam jinam. Je možné, že to je jenom tím, že se nám musím zpěknout, jo. Tam moje stará klávesnice je prostě, že je rovná, jo. Asi je to od věku, ale ze začátku to je fakt otravný. Čas, která se to dala prostě fakt se překlikne to někdy, jo. Takže to je asi všechno, to bych vám tomu tak řekl. No a já vám, že se vám to líbilo, pokud jo, určitě nezapomeňte na like, odběr, zvonec a my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Čau, čau.